Plzeň odehrála v uplynulé sezóně náročné play-off. Čtvrtfinálová série s Olomoucí i ta semifinálová s Třincem se natáhla na 7 duelů. Právě budoucí ocelářští mistři nakonec vystavili Indiánům stopku v cestě za titulem a Plzeň se musela spokojit s bronzovými medailemi. Teď chce víc. Nechci být alibista, každý ten pohár chce zvednout a samozřejmě já ho chci taky zvednout a i mý kolegové a všichni hráči a celá Plzeň se samozřejmě taky možná těší na finále, ale musíme jít do té sezóny s pokorou a musíme si dobře začít a hlavně celoročně dobře pracovat a potom to třeba přijde. Udělali jsme plno změn, ale samozřejmě přišli zkušení hráči tak jako každou sezonu a myslím si, že by to mohlo klapat dobře. Teď jsme měli dobrý výsledky a určitě víme, na čem ještě zapracovat a myslím si, že by to mohlo být na dobré cestě. Plzeň po minulé sezóně opustilo hned 11 hráčů. Mrzí hlavně ztráta Jana Kováře, který tvořil smrtící údernou dvojku s Milanem Gulašem. Už mám nějakou sezonu za sebou a ty centři se mi mění víceméně každou sezonu, takže teď se vrátil Tomáš Mertl, s kterým jsme hráli předloni a fungoval to velice dobře. Známe se dlouhý let a myslím si, že bychom na to mohli navázat. Oni to potvrdili už předloňské sezóně, kdy se oba dva dobře doplňovali, takže já věřím tomu, že si potrénujou a zase si sednou a budeme to klapat. Indiáni budou mít v nové sezóně užší kádr, než jaký mívali v předcházejících letech. Zkušené borce doplnili draví mladíci. Máme spoustu mladých kluků, který bychom postupně v té sezóně chtěli zapojit. Nechceme mít široký kádr v ozovkách staršími hráči. Je prostě lepší a já to mám radši, když je kádr trošičku jakoby užší. V loni přivedla Plzeň do brány ze Slavie Dominika Frodla a subtilní gólman hokejově doslova rostl před očima. V základní části naskočil do 44 zápasů a v play-off střídal až v 7. semifinále. Dostal jsem obrovskou šanci. Tolik zápasů jsem absolutně nečekal před sezónou. Rozdíl mezi tou první ligou extraligou mě posunul. Každá sezóna je jiná. Nenadarmo se říká, že druhá sezóna je daleko těžší. A mě přišel Jarda Pavelka, se kterým jsme kamarádi velký a bude to prostě na nás, kdo jak bude chytat, tak dostane větší šanci. Indiáni se znovu vydávají na válečnou stezku a pokud bude plzeňský kmen a zejména jeho náčelník Gulaš v zakončení podobně nelítostný, jako byl v minulé sezóně, mají se bledé extraligové tváře čeho obávat. Ono se říká, že každý rok je těžší a těžší, ty soupeři jsou vyrovnanější, ale ten, kdo hokej sleduje, tak samozřejmě ví, kdo hodně posiluje, kdo tak nějak zůstává nebo kdo to staví na mladých hráčích. Já prostě v extralize nevidím silnějšího, slabšího soupeře. Všichni jsou vyrovnaný, začíná se od nuly a rozhodne se na ledě. Plzeň zůstává dvakrát ze svou semifinále, tak už bys nekonečně chtěl udělat ten stupínek vejš a dostat se do finále. Jediná motivace, co já teď v hokejové kariéře mám, tak je určitě pohár a to je asi věc, která mi chybí a kterou si moc přeju.